Ahoj děti, já jsem Klára a společně s Klárkou a s Vicky se dneska vydáme za dobrodružství. Pokud chcete s námi, tak si doma najděte nějaký ručník nebo nějakou matraci, hoďte si doma na zem nebo venku na zahradě a takhle si na ní hezky stoupněte. A vydáme se společně na výlet. Tak, začneme tak, že se hezky posadíme na zem, najdeme si pohodlí. Sedneme si na celý zadek, hezky zatlačíme ramínka od sebe a představíme si, že nás tady někdo vytahává do nebíčka. A než společně vyrazíme, tak se pozdravíme. Tak, pozdravíme se kouzelným heslem Namaste. Náš celý příběh začíná doma v posteli. Tak si ještě lehneme. Něco pěkného se nám zdá. Pak otevřeme oči, protáhneme se, ruce protáhneme, nohy protáhneme. A ještě se takhle zamotáme do peřiny, rolujeme záda, zapředu do zádu, ze strany na stranu. Sedneme na postel a protože máme hlad, tak se vydáme do kuchyně. Tak, tam vydáme ze skříně chleba, ten nakrájíme, namažeme máslem. Vicky, co si dáme ještě na chleba? Marmeládu. Marmeládu, tak si vydáme ze skříně. Marmeládu, namažím marmeládou. Klárko, co si dáme ještě na chleba? Ještě si dáme nutelu. Nutelu, marmeládu, dobře, tak otevřím. Další stříň a namažíme ještě. Tak, teďka zabalíme chleba. Tak a dáme si ho do baťohu. Ale než se nasadíme baťoh, tak si musíme procvičit ramena. Tak děláme kroužky dopředu, dozadu, jedno rameno nahoru, dolů, druhý nahoru, dolů, obě dvě nahoru, obě dvě dolů a na střídačku. Nasadíme baťoch a můžeme vyrazit. Tak, podíváme se ven z okna. A tam sluníčko, tak, svítí na všechny strany, paprsky blikají, pálí nás, tak, na jednu stranu, až tam daleko. Tak ho hezky pozdravíme. Pozdravíme i mráčky. Pozdravíme i naši zem. A naše cesta může začít. A my si to trádujeme, takhle pochodujeme cestou, ne cestou. Vidíme v dálce veliké stromy. Různé vidíme. Duby, ještě větší duby. Pak vidíme další stromy, vidíme i jehličnaté stromy. Tak, pochodujeme dál. Vylezeme, přijdeme k velké hoře. Teďka musíme začít lézt, šplhat. Úplně. Lezeme, lezeme. Vytahujeme se. Ještě vejč. Já jsem skoro spadla úplně až na špičky. A došli jsme na velikou horu. Tak se zhluboka nadechneme. Vydechneme. Zase nadechneme. A
a když stojíme už pevně nahoře, tak se můžeme rozhlídnout. Rozhlídnout se na jednu stranu, na druhou. A ještě pořádně, až za kopce do dálky, co všechno nevidíme. Co vidím? Já vidím orla, jak letí k nám. Letí má křídlama, velikýma křídlama, ze strany na stranu. A on letí k nám. A my si mu sedeme na křídla a letíme s ním. Jak letíme tak mezi loukami, tak z dálky vidíme kravičky, jak se hezky pasou, jak zvoní zvoncem. Pak vidíme sviště, jak vystrkuje hlavu z nory a to se schová. Taky vidíme pejsky, jak čůrají na kytičky. A ještě letíme s orlem, který nás doletí zpátky nahoru. Dobře. No jo, ale jak se teďka dostaneme dolů? To třeba, Vicky, na snowboardu. Na snowboardu. Tak naskočíme do snowboardu. A jedem, jedna zatáčka za druhou. A pak přijde skokánek a přeskočíme. A jedem. Tak, až dojedeme jedné horské chalupě. A tam se odpočineme. Vidíme tam všude samé hezké kytičky, tak si k ním chceme přivonět. Sedneme si hezky k ním. Kolem těch kytiček vítají spoustu motýlků. Tak si uděláme motýlka, hezky si sedneme, vytáhneme nahoru. Taky se za těma motýlkama honí koťátka. Tak si jedno koťátko vezmeme a takhle si s ním pohrajeme. Pohrajeme si s druhým koťátkem. Protože jsme už unavený a půjdeme spát, tak se společně rozloučíme naším kouzelným heslem. Namaste. Nadechneme se a lehneme do spacáku. Tam se pořádně zarochníme, zavřeme oči, vzpomínáme na to, co jsme všechno dneska viděli. Sluníčko, kytičky, stromy. Pak jsme už vyšlapali na velikou horu, kde jsme zahledli orla. Tím orlem jsme letěli nad horami a nad loukami. Sviště. Překulíme na jednu stranu, otevřeme oči a pomaličku si sedneme. Tak, pokud se vám to líbilo, celý dobrodružství, tak se
nám můžete příště zase přijet a vyrazíme někam na další výlet. Co vy na to? Ano. Jo?